Událost roku měli možnost zvolit sami občané města a za rok 2014 vybírali z 5 počinů. Titul Událost roku 2014 nakonec vyhrálo snesení a otevření Makovice Bílé věže s historickými dokumenty a její znovu usazení na vrchol. Musím říci, že to byla opravdu výjimečná příležitost, která se nebude opakovat dlouhé desítky let, takže věřím, že to opravdu byla velmi, velmi významná událost. Cenu primátora města za studentskou tvůrčí práci získala Martina Koláčková. Výsledky její práce svým významem po stránce vědecké i z hlediska přenesení získaných poznatků do klinické praxe přesahují hranice našeho regionu a jsou významné i z mezinárodního měřítka. Hradecká sportovní cena za skvělé sportovní výkony a výsledky byla přidělena Hradeckým Levicím, které patří dlouhodobě mezi nejlepší basketbalové týmy v České republice. Chci poděkovat hlavně našim trenérům a hráčkám. My jsme klub, kde prakticky pracuje 12 trenérů, z toho 4 profici a včetně managementu, a jsem rád, že dosahujeme takovéhle výsledky, jaký dosahujeme, a reprezentujeme město Hradec Králové. Jsme za to velice rádi. Děkujeme. Držitelem Hradecké můzy 2014 se stal Dušan Hřebíček, který byl mimo jiné 24 let členem Královéhradeckého Klicperova divadla. Největší úspěch získává po odchodu do divadla Drak, kde za titulní roli v secesní grotesce s názvem Poslední trik George Meliese získal výroční cenu divadelních novin za herecký výkon sezóny. Můj muž dneska večer hraje, takže já mám za úkol jenom poděkovat a moc si té ceny váží. Děkujeme. A divadlo Drak bodovalo ještě jednou. Cena Primus Inter Pares patří Jiřímu Vyšohlídovi, v němž má divadlo Drak už 4 dekády nejen všestranného herce, ale také režiséra a vynikajícího skladatele. Cenu za něj převzala jeho dcera.